Tak ahoj, já vás zdravím u dalšího videa u Evíka v kuchyni. Dneska si spolu uděláme takový škvarkový pagáč. Já jsem to tenkrát našla na internetu a už jsem to dělala víckrát. A nám to strašně chutná. A protože mi zbyly brambory, protože jsem dělala domácí sekanou a druhý den brambory já ráda nemám, tak toho využiju, protože tam patří i ty vařené brambory. Mám čepici, prosím vás, protože mám dutiny, tadyhle to mi celý bolí do ucha, čelist, do krku, do hlavy. Tak chodím doma v čepici a tady si napařuju nad horkou slanou vodou s ručníkem. Se napařuju. A furt to nějak neustupuje. Když jsem volala na krční, tak mi řekli na krční nosní ušní, že si musím nežít dojít o vodákovi. No tam se mi úplně jako nechce čekat mezi objednanýma, že jinak tam se musíte objednávat, že jo, jinak vás vezmu mezi objednanýma a ještě nechci tam chytit nějak něco horšího, jaký moribundus, protože takže chodím doma v čepici a napařuju se. No, je to teda mazec, ale to nějak zvládnem. Takže, co budeme potřebovat? Já vám přečtu recept, jo, nejdřív. Takže, 0,5 kg hladké mouky. Já jsem si to upravila na poloviční dávku, na tom internetu to bylo na 1 kg mouky, jo, a to zase se mi nechce dělat, takže já to mám na 0,5 kg. 0,5 kg hladké mouky, 0,5 kosky droždí, ale to jsem teď zjistila, že ho nemám, takže jdu poprvé zase po dlouhý době dělat něco ze sušeného droždí a nevím, jak to dopadne, já to neumím. Mamka jedině sušený dělala vždycky, já to neumím. Lžíce soli, ano. Ano, jo, jedno vejce, lžíce sádla, hrst mletých škvarků, 2 deci mléka, 2 kusy vařených brambor, 1 cibule smažená, já samozřejmě používám smaženou cibulku, potřít vajíčkem a posypat kmínem, my budeme sypat zasnýma semínkama. 180 stupňů 30 minut, zase uvidíte podle trouby, že jo, jasňačka. Tak jdeme zadělat to těsto. Než to vykyne pak, tak já se zase napařím. Já se ještě nastavím ty brambory a zahřeju tužičku toho sádla. Nevím, kolik můžou být 2 brambory. No. Prostě udělám. Nastouhám tam, já nevím, kousek půlku třeba tohodle. Oni jsou teda, já mám nějaký, to jsou z té farmy, ty brambory, a ty jsou krásně žlutý a i dneska bych je možná i snědla, protože vypadají fakt krásně. Jo, jiný vám třeba zbělají, že jo. A druhý den jsou hnusný a tyhle teda vypadají fakt hezky. Takže nechám ještě mamce k obědu. No tak. Odhadnu 2 celé brambory. Jako 1. Jsem zvědavá, jestli to někdo z vás bude zkoušet, tak jestli vám to bude chutná, my to milujeme teda. Tak. 1, 2 by možná mohlo stačit. Takže si to dám i já k obědu. Že to nám stačí. Ale takže, že vám zbydou brambůrky, klidně. Jo, to je toho je dost. Tak. A ještě si rozpustím žíci toho sádla. A rozemelu škvarky. Hrst. Já to dávám stejně od voka, takže. Takže je to úplně jedno. Tady si dáme hrst škvarků. To je velká hrst. Ještě mi zbyde aspoň na jednou. Tak to rozemelem. Já musím k zásuvce. A lžíce sádla. Je to nebylo mastný asi. Tak lžíce sádla. To necháme povolit. 0,5 kg hladký mouky. Pak je tady teda lžíce soli. Tak snad to bude lžíce. Já si tam dám i pepř, že to má jakoby chuť, tak. No, já se bojím toho droždí.
No tak, hele, zamícháme to, trošku smícháme, tohle smícháme trošku. Sádlo jsem si nechala trošku vychladnout a budeme tam teda dávat. Já to dám asi teda do té mouky, ne, podrožit. No jsem si ho měla nechat nějak... Vidíte to, já to chci s váma dělat už jakou dobu a všechno droždí jsem sdělala do té pomazánky a do těch knedlíčů. No jo, takže dáme tam teda to droždí, já si to vypnu, všechno to tam nám dáme. Se dělá divně, když mám takhle ten před sebou. Takže škvarky, brambory, se zastavila blbě ta metla, ty brambory, tu cibulku, tak je tam psali hrst, cibulku, lžíce sádla. A lžíce sádla, tak já jsem jeho asi rozpustila moc, si myslím. Že lžíce sádla je tak takhle. Dáme lžičku a kousek. A 2 deci mléka. 2 deci mléka. Tak 2 deci mléka a vejce. Vejce. A jdeme to prohnětat. Tak. No a uvidíme. To sádlo, co jsem měla rozpuštěné, tak jsem tam dala všechno, že mi to přišlo k písu. Určitě už to stačí a dáme to kynout. Mně to přijde takový tvrdý, to těsto, hustý, tak to bude tím droždím, já s tím prostě neumím. No, jdeme kynout. Přesně to dopadlo, jak jsem čekala, sušený droždí. Takže nic to neudělalo, takže teď nevím, jestli to mám vyhodit, nebo jestli to v troubě trochu vykyne. Já jsem se na to tak těšila, že mám pěkný video, jo. Mám prd. No. Prostě já s tím sušeným droždím neumím. Možná malinko, ale... A, no já nevím. No tak když už to teda mám, tak to upečem. No. To mi štve. A asi dneska to nebudu... Já to vždycky jako rozválím. A dělám, vykraju to skleničkou. Jo. No tak já možná udělám... Jako trošku to nakynulo, ale... To nevidíte, že? Trochu to nakynulo, ale žádná sláva, jo? Takže bych udělala to dneska. To asi nakrájím. Tady se mi to nespojilo. Mám dala moc mouky. Dneska to nakrájím. A udáme takovýhle. Ty jo. Uděláme jenom takový různě velký placičky. Třeba. Jinak to dělám třeba skleničkou, že to vykrajuju. Ale třeba to dopadne dobře, jo? Třeba to v té troubě pak nakyne. I to se může stát. No. Jako jo, trošku to asi nakynu. Takže takhle si udělám placičky, potřeme vajíčkem a jo, tak tohle uděláme. Třími vajíčkem posypeme a dáme péct.
Třeba to dopadne dobře. Máme první várku a vidíme. Na plech se mi jich vejde takhle velkých 12, trouba už mi pípala. Takže... No, trochu to nakynulo. Ale já prostě s tím suchým neumím. Tak si to takhle zamotáme. Třeba to dělám i velký. Jsem teda na to zvědavá. Já si myslím, že vy taky. Jo. Koulíme, koulíme. A já to ještě dělám, jako když dělám ty škvarkové placky, tak to ještě rádílkem rozválíme. Na to. Jo. Tak. Asi mám to rádílko. Rádílkem tam takhle uděláme. Jsem si napařila kebuli, umyla babičku, dala jsem jí obídek, teď odjela na dialýzu. Tak, no také to rádílky vrosto, šlo a jdu. Jsem si tady skládala šuplí. Já nemůžu najít. Potřeme to tím vajíčkem. Budeme čekat, až se to upeče. Já si připravím mezi tím na další várku. A kynulo to přes hodinu, možná i díl. A posypem to těma semínkama. Tak dáme tam třeba dýňový. Sezam zase a... Nebo můžeme i tím kmínem, jo? To, čím chcete. Čím chcete. Tyjo, kde já mám ty... O, zrada. Kde já mám ty semínka. Já jsem se dala do jiný poličky. Já jsem se je omylem dala do jiného hrničku. Tak, teď to všechno vypadne. Tak. A možná nahoru klidně sůl dejte. Trošku. Možná kyšlo. To těstíčko. Asi to by nebylo málo slaný. Takže klidně trošku sůl. Tak a jdeme do trouby. Prostě to nevykynulo, jako mělo, takže nevím, jaký to bude. Jsem si tady už jedno dala, aby to nebylo horký, že to ochutnáme. Málo slaný. A... Já zkusím, jestli tam mám nějakou fotku, tak najít tu, jak jsem, když jsem to dělala naposled, jak to má vypadat. Takhle to vypadat nemá. Já prostě s tím sušeným droždím neumím. Jinak to jde, ale... Ale to není
to, co to mělo být. A ta cibulka, ty škvárky v tom jsou dobrý. Akorát bych se do toho těsta víc soli nebála dát a... Vždycky na moji reakci poznáte, že jo, jaký to je. Ale jako jo. Zkoušejte, doufám, že vám se to podaří líp než mě. A mějte se krásně, dobrou chuť a u dalšího videa se budu těšit. Čau, čau.